an animal. A trickster. But of all the names I've been called, one has always remained my favorite. Takže zdravíčko lidi, tady je Nasty, hrajeme dneska Drow Rangerku se Smokem. Uvidíme, jak se nám to povede. Ano, dobře, tak máme hned zase pozastavit hru, dobře. Standardně. No Smoky taky slušnost pozdravit, ne? No samozřejmě, zdravím vás. já jsem čekal, až domluvíš, já jsem nevěděl, co z tebe ještě vyleze. Já myslím, že už asi moc ne. Hele, jungle, jo. What the fuck? Kdo jde do jungle? Tinker? Ne, Timber, máme Timbera, ne Tinkera. A ty máš jako hardlineu, jo? S tou drovkou. Tak si přečte, co jsem napsal jako po druhý. You fucking kidding me, no samozřejmě. Dole tam bude určitě Necro a určitě tam bude někde Bloodseeker se tam motat. Huskar nebo Patch budou na midu a my budeme mít ten zbytek na vrchu. Jo, ty potřebuješ levely místo itemu, aha, no tak zrovna u drovky bych řekl, že to obráceně. Oh jo. Oh my god, je ten Huskar. Teď on s tím Timberem by je tam mohl dobře harasit potom. No právě. On je úplně blbej. My jsme blbej. mohli úplně v klidu pušovat ty jako drovka s Timberem, to je jako super kombo, jo. Ty zpomaluješ, on tam dá to, jak jim zabere těch 15% statů. No jasný. Ještě kde koho může dohnat, tyjo, nastakuje, no to je blbec. To ten Huskar bude určitě nepříjemný, no. To bude no, hlavně když skočí mě, vole. Doufám, že nebude na topu, už ze začátku tím pálením, tyjo, to je strašný zlo. Já tam jdu s kotlem teda. OK, I go there, no finally, vole. Protože to je jako Co to ten kotel má? Oslabí nepřítelou magickou esenci, díky čemu začne při pohybu přicházet o manu. Jo, že někoho chytne, no, to by bylo dobré. A ty máš sveníka zase, jo? Jo, vzal jsem sveníka a dal jsem si stuníček jako první. No tak samozřejmě. To je zapotřebí. Hlavně, když jdeš na linku, tak si prosím tě vždycky ber 1, 3, jo? To znamená tyho Stormhammer a Warcry. Jo. Tak tu klívu, jakoby, když nechceš jít do džungle, jak je zbytečný to. Uvidím taky, co bude potom na lajně. Já tu klivu jinak potom maxuju, třeba když tam jsou milíčka, že je plošním, když chodí jako na lází. Máš Battle Fury, no jasně, no, to jako jo, no, ale... Ale když tam budou ranže, tak ta kliva stačí na první rang a jinak stun maxovat. Ale nemají žádný... on se připojil, nevěřím. No, taky jasný, ten nevím. Patch bude asi tady. Předpokládám teda, jestli není úplně vymaštěný. Jo, ty tam chceš žít, jo? Jo. Ježíš, to zase jako je, jo, to fakt nic. Jo, ta drovka nemá špatnej se, ten co máš, ale nelíbí se mi ta přilbice její. Teď to má jak nějakou klec na hlavě, nebo lampu, ty vole, nebo co to má, ty vole, to je strašný, vole. Ta hetka. Náhodou. To je právě dobrý, ne, tyjo. Jako jinak je to pěkný, ale ta hlava se mi vůbec na ní nelíbí. Tak, co bude? Jo, takže tady máme Nekra. Debila. Puči nahoře, hele. Hele, Puči stop. Easy, come on. Dobrý. Runy máme obě dvě. Timber, do you hear me at the voice chat, please? Hey bro, say something. Tyba, tak já jsem tady nejslabší level, jo. To jste mě moc nepotěšili teda. Nepotěšil jste mě, ani já vás, hold it.
Do prdele mě utekli, ne. Nějaký utek, ale Timber je náhodou zkušený a doblokoval to teda, no, trošku. Tyjo, já mám Pudgeho nahoře. Lol. I take range. Výborně, vole, silence jak svině. Ty vole, to je mela tady. A tady mám blocíkera a Pudgeho, no. Kam šel ten kotel? To je parchant. Fu. Ty vole. Teď jsem se nevěděl, jestli mi tam tým Sheep doletí první. To se potom podívej, ty, až to budu nahrávat. Teď tady normálně ale Timbers napřehuje a mě letí na toho creepa normálně Sheep. To jsem fakt úplně zvědavý, vole, jestli já budu mít to názit nebo on. Jo, vidím to, no. A tak ty ten šip máš možná blíž, vole, než on k tomu lázitu, vole. Nevím, ty vole, je to takový zajímavý, no, tyjo. Jsem na to zvědavý, tyjo. Ježíš, ty vogo, Omni se odpojil, kdy tady teďko je, tyjo. Ale vy nemáme to. Hlavně ODčko je na midu solo, jestli dobře vidím. No, nemáme first blood, no. Hele, ty vogo, tak teď nevím, hele, asi on, člověče. No, hlavně já teďka nevím, kam jsem kliknul, ty vole, abych to lázitnul. Já jsem, ale už jsem přepal pán. Tak nelázitnul, výborně. Hele, Huskary to hodí na to. Ježíš, on ho. Já jsem hlavně bez many, vole, že? A já mi tady nechal samotnýho. Ty vogo, ale dodělá ho. Dobrý. Ty mrsali. Ale... Dobrý, už mám manu. To je čurák, vole. No snad to nafarmím, ty vole. Padej proti těm dvou zmrdům. Dobrý, je tam. Sice není náš, dorazili ho creepové, ale je dole. Nech mě bejt. Deny. Ty vogo. Ten Huskar tady bolí, tyjo. Ty vago! Ty já fakt cípnu! Ty vogo, 20 HP. Ale mě huknul.
Parchant. Suka, vole. Fuh, to je zmrt. Ten pač to umí, ty vole. A ten Huska má zaprdělý Omniho, nebojí se. On s Omnim nemusí moc, vole. Dobrý. Pač chybí. Mě sere, ty vole, mu ta mana snad nikdy neskončí. Jasně, můžeš hukovat. Ten už má fázovku, Bloodseeker. Já už mám 5 denialů, jako no, ale... Já mám 7-8, ty vole, z denialů jak lázitu. Já mám 11-5, no. To je jeho silence debilní. Dobře. Odečko. Ty zmrde, vole. Mě tady uprdí, ne, ještě, ty vole. Parchant. Ty vogo. Já musím back. To ty mě jdou, ty vole, to je hrůza. No neříkej, ty vogo, jako já tohle jako Timber v džungli. Ty vole, kotla nechávají úplně na pohodu, ty vole, a furt silency, ty vole, hooky. Jako těm hookům se ještě vyhnu, ale on jak začne prdět, tak já jsem zpomalenej, ty vole, to je hrůza. Fuj table. A nemám ještě power tradu, tyjo. Nemám se tam moc dobře, přiznám se. A teď kotl asi... A to udělal dobře, no, že mu to tam dává. Hlavně mi vyhnali z linky, to se mi moc nelíbí. Jsem přišel do XP, kotl už má 6, no. Ale tenhle mi tady misuje. Co ten patch, vole, má 5, tak jak já, dobrý. Tam jsme na tom na stejno. To je ten Bloodseeker, no. Už je tady zás, ty vole. Parchant. Už má 6? Ne, 4 má. Dobře. Ty vole, on už máš 6, ten čurák, jak to, že já ne, ty vole. Je taky chybí do 6, nemyslí si. To byla zase kruto predelní hra tohle, ty vole. Koho to tam žere? Ty vole, odečko. Jsi mrtvej. Já to mám nejvá, to píchám, vole. Ty vole, pryč. Ty vole, ten nekro je na midu, jakože...
Ten už má sedmičku, vole, zas. Jo. Padží, vole. A já mám 6 aspoň. Já budu mít za chvíli. Kurva. No, my je pryč. Výborně. Ty vole, creepové debilní, je tady ještě chcípnu na ten silence, vole, skurvenej. To víš, že si půjdou po Čau, mně. ale pojď, vole. Já musím koupit tohle a poslat si to, že jo. Bez toho nemůžu. Myslíš, že mě hukneš, vole, mě táhne, ty píčo. Děkuji. Nekropos chybí. Pač chybí. Ty vole, už mě žere, jak ten nekro, vole. To ty jsi byl na midu, jo? Jo, vole. Ty vole, máš ty Dagon. You have Dagon, his fucker, oh my god. Já tam tak trikuju bučka, vole. Nehuknou mě, víš co? Jo. Ten A on byl přijde a- prostě, jo, piu. Oh my god. No, už máme ale masku. A jdeme zase na ten střed, tyhle, protože co? Dobře, vlací krv, jo, to třeba. Aha, jo, bučka má na midu. Já vím, že musí mít back, tyjo. Natřel jsem mu to, protože mi dal účko, že jo, ale ten debilní Sven, on prostě chodí, když ho stopuješ, já to nechápu. A mě to dělá jenom u Svena, ty vole. I go back. No já jsem to teďka normálně tady to, natřel skoro Pudžinátorovi, ten se šel do báze výhlo, čurák. No, tenhle chybí. Ale už je to zpátky, jo, ty zmrde, tak pojď. No, on taky jako zatím nemá itemy, ale má vůbec nějakou asistenci nebo něco? Já mám 3 asisty, ty vole, jedno chcípnutí, jo, za mě má určitě jednu. A to půjde, jak potom bude backup a blinka, tady tyhle srandy, tak to bude paráda, ale než to nafarmím, no. Kde je ten pač, kurva? Ten te čeká na hub, vole. Tady dole je ten huskar s tím omnim, jo. To je dobrý, vole. S tím budou problémy s tím hajzlem. Ty vole, už ho jdou. Dobrý, je dole. Sice mi ho vyžral s tím spelem, ale je dole. Dobrý. Good job, keep. Orkot. Tyhle, tady mám zase toho Omniho, vole. Ten Timber jako vážně junglí, jo. Ty vole! Ten kreten prostě, vole, je v tom, vole, no, čurák, vole. On byl čum, Vidím ho. a to tam byla mě 2, vole, zmrdí, vole. On má tu pasivku debilní, vole. A jestli ji trochu pomaxoval, víc, jakože určitě, tak on přežije, vole. Parchant. Tak já už mám tak... fuckers are immediately together. Because this Huskar is really noob and he knows that when he have Omni Knight because he is back, he is immortal. On mě repel, no.
Ten Bloodseeker má 7, ty vole, tak to Já mám 8, no. Jako, máme stejně s tím Bloodseekerem na level. A to jsem byl dvakrát, mě vyhnali z linky, typa. Jakože vážně. Ty vole, já tam nejsou a vy se... A tam portím hnedka. Jenom vyfarmím camp. Já nemám manu, ty vole, já nemám manu. Řezej ho, teď musíš cípnout. No, Timber mi to bude žírat, vole, debil. A tak ty ses tam motá jak baletka, ty vole. No, to dělali ty creepové, víš, vole. Já jdu nahoru. Já si koupím typíčko, hned mi naběhne cooldown, tak taky tam půjdu. Mám tam jungly. Tohle mi chybí na port. Bychom mohli tu věžku tady pušnout, ne? Možná. Co ten mid, tyjo? To nikdo není. Ty vole. A teď skočil na mě, ty vole. On má armletu už, ty vole, ten čurák. Má všechno, vole. Tak to je dobrý, vole. Tak jako když mě tam Timber nechá, já tam jako udělám hovno, že jo? Ale chcípl, ty vole, dobře. Nevím teda co, jo, on si přeplal armletu, idiot. To má dobrý. No problém, dude. A to potřebuji ten začátek, to je vždycky peklo, ale dofarmit to rychle a... To samozřejmě, killy se hoděj, že jo. Mít to rychlejší, no, ale bohužel... A já nemám. Takže kde mám port, tadyhle. No já mám 1, 5, 6, že jo, co si jako budem říkat. Já mám 1, 2, 6. 6 asistů je dobrých. No. Ale já ti zaběhnu tady trošku do jungle a potřebuji taky pojunglit. Aspoň ten echo ať mám. S tím už budu nebezpečnější a budu mi hlavně manu. To jsem ti mohl dát taky. Ty nedostal jsi to, viď? Nedostal. No, tak to já mám full. Já vím, ale tak ta zbroj bude taky pomůže. Ale co ten Bloodseeker tam? No, jdeme ho, ne? Je, come on. Já mám všechno ready. Má 8. Tak je gangbang, ty vole. Jako co s ním, vole, když je debil a nemají tady vision? Co s ním, ty vole? Dobrý. Já musím dělat to Shadowblade, to je v prdeli, jo. Neutečeš, no, hlavně ten Bloodseeker tě uvidí, když budeš mít málo HPček, nebo ne jenom on, jako všetci tě uvidí, tak? Tyba, co se to tam tak bije? No, Timber je mrtvej. Asi. Ne, tak kotl. Tyba, já musím pro typíčko a portím tam. Jo, on spáchal sebevraždu, to je zmrt. Ty vole. Wow, to je huskor. Oni jsou pryč, vole. Nejsou, ty vole. Zapni si všechno na Sekiho. Jo, mám pozapínaný všechno. A nic víc nemám manu. No, mám zpátky. Ty to nekrofosti dá, tak budem ale nahoře. No. Ty vago, to je něco, tyjo. Dopasem portí OD,
A nemám TPčko ani manu, jo, hlavně. I know. Go raid him, kotl. A dobře tam dává tu vision ten kotl. To je jako všechna čest, jo. To jo, no. Jsem dlouho neměl takovýho supporta, aby jsme o nich takhle věděli. Mně chybí tohle na Echo Saber. A tak ten mid, vole, se tady nějak scházejí, ty vole, parchanti. Jo, to můžeš. Kde je ten Omni? Ty vole, nech mě! Výborně. Tak to jsem skurvil. To je chyba. Tak to, že jsem to opad, že ho neviděl do prdele. No, asi jsem slepej. Dobře, D-Knight. Ty vole! Jak mě vyhub, ty vole. Ajaj, ten je mrtvej, ten je jak mrtvej. Ale nedal se. No, to sice jako jo, ale... Oj. Nevypadá to dobře. They can longer fight, I hope, no. Vůbec to nevypadá dobře. Co ten čurák tady, ty vole? Čeká na runu, jo? No tak hochu, já tam doufám, že tam stačím doběhnout, ty vole. Ty hajzle, vole. Ty vole, teď jsem s ním vymrdal, vole. Dobrý, já už mám Echo Saber. No, tak díky, vole, tak takhle, když mi budeš krást farmu. Dobrý, já si pošlu tohle rychle, a rychle udělat tohle. Tak PKBčko, no. Jako určitě. Na rošek, kdo by tam šel jako Huskar? Bez Omniho to... Já si myslím, že ho nedá, protože nemá Omniho, víš co, toho jsme zabili. Lol. To jo, vole. No to je kreten teda. Ale pač. A jde tam po kotlovi. Ty vole, ten je mrtvý jako žádný jiný. No tam jako vlezl, vole, nevím co dělal, teda. To se přiznám. Ty vole. Ty vole, já jim nic neudělám teďka. Jsem mrtvej, no. To si jenom. To je jeho ultině, já jsem prdeli, vole. Ani ODčko jsem nezachránil, to mi sere.
Jdi do prdele, vole, Huskareva, debilní, vole. Sereš, vole. Jako ten Bloodseeker vypadal sice nebezpečně, ale má 0,4, vole. Daleko nebezpečnější je ten Huskar teda. Skurveně nebezpečný. Ty vole, ten Omnivore s tou ultinou mě štve. Tam potom jedině Odečko, Kotl mu něco udělají. Já taky. Já mu neudělám nic, jak dá účko, tak já tam jsou jenom jako na okrasu, ty vole. Ale ten Parchan jde nám vrch, jo. To ne, tam nepůjdeš, vole, to ti říkám, ty vole. Aha. No nemám ještě týpíčko, kůzou. Já jsem to zrušil, protože tam dal silence, že jo, on by mě tam chytnul. No a mě tam jsou asi všichni, jo. No tak ještě, že jsem se tam neportl. Ach jo. Jako sice ready jsem, ale ten bude mít ready i ulti, no, ten dement. Já to vidím, ale jako já tam nemůžu takhle jít, kámo. No a ty bys to měl jít, ty jsi náš tank, že jo, s Timbrem. No, on mě zežere, že jo. Easy. Děkuji, vole. Já nejsou tank, vole. Já takhle nemůžu tankovat tady v téhle fázi. Timber tam musí chodit. Já na to nemám HPčka. Prdele. Nevím jak, ale přežil jsem to a pak jsem umřel teda. Ach jo. Že jako je pravda, že Timber sice byl v džungli, ale má jenom 11. level, ty. Hlavně umře. To mi říkají, že nás tady bude být jeden Huskar takhle, tyjo. Tak s tím Omnim, no, to je silný kombo. Aha. Ale dívej, je mrtvej. Není. Přepl si armletu, ty vole. No jasně. Ještě ho skočí, ty jo. Dobrý. Oh. Lol, Madagon. Jak ho, vole, úplně ponížil prostě. Jo. Já potřebuju tu blinku, vole, abych tam taky jako mohl nějak překvapovat, protože takhle tím nabíháním já můžu do prdele, že jo. Takhle tam skočím a je to něco jiného, no, ten Omni má účko, jako, vole. No, co říkám, dá si repel, vole. Nemůžu mu dát stun, zmrdovi. Ty vole, pač. A jsem mrtvý. Nejsem, dobrý. Thank you, Ode. Oh, fuck me. No potřebuji do formy těch 13 na to Shadowblade, ať tam prostě můžu přibíhat a odbíhat. Já potřebuji tu blinku. Neudělám nic. Blinku a BKBčko určitě. Protože mi zabije tou ultinou vždycky ten krete, nebo vždycky, no, to jako už po druhém je Odečko zachránil, jo, to zase neříkám nic, teď tady toto Odečko to fakt ví, jako co má dělat. Ty vole, 3, 6, 9, to není dobrý, tyjo, to není dobrý, jsem si představoval trošku líp, a to budu muset dofarmit, no. Co ten Huskar tady na tom? On mě tady sejme, to si děláš prdel. Nesejme, já tam jdu. Fuj, ty vogo, no ne, vzdal to, že jsem ho fouknul, ale mě chybí kámo 50, ne? A tady máš, ať zdrav. Hele, on je tam i ten, i Bloodseeker, tyjo. To už není dobrý, vole. Tu ultinu má taky každou chvíli, vole. Parchant. Co tady na ten top, ty vole, něco s ním má udělat, prdele. Počkej, ale tam nemůžu. Shadowblade. Tam nemůžu sám. Ale nahoře je ten Bloodseeker, ho fouknu, pojď. Jdu. Foukni ho. Šup. A je mrtvej. A. Hele, tady je ten
Haskar. Dobrý. Dobrý. On tím Dagonem ho vypne, víš, ta armleta mu je k hovnu potom. To je dobrý jako. To je na něj dobrý výmrt, to neříkám nic. No a já ještě do Bladeu, že jo? Jako není to prohraný ještě ani zdaleka, ale Ještě ne, no. potřebujeme to do farmy. On mi tady farmí kempy a jde do prdele, ty vole, ten Timber. Jako já to chápu, že on to taky potřebuje, ale on to mohl nafarmit na lince, ty úplně v pohodě. Když proti tomu Huskarovi, no nevím. Dobrý, jsme měli. Za chvilku budu trojkový účko a budu mi blinku, ty vole, mi chybí fakt hovno. Nerad bych tady teďka umřel. Pak rychle BKBčko. Když to BKBčko mám tak akorát na Nekra a Padžeho, tyjo. Možná Omniho, no. Ale jo, dám si ho radši. On jestli udělá Besher nebo něco takového, tak ať aspoň trochu něco vydržím, ať mi ti druzí nic nedělají. No, já teďko trošku odlákám. Bacha, máš tam Huskara za prdelí. Dobrý, je to dement. Nemá vision. Ty vole, on by tě sundal kurva rychle, ty vole, parchant. Ta drovka, ty vole, to je papír, vole, proti němu, no. To je ten problém, vole, strašnej. Ty vole, to si děláš prdel. On nekroměl, vole, tu runu, nebo co? Neviditelností, jakože byl za mnou ten kokot. Asi jo, asi měl invis, člověče. Ale zas jdou roště, vole. S Omnim, vole. Ne, tak dobrý, asi nebudou. Ty vole, mi se tam moc samotnému chodit nechce, já nemám BK, ty vole, já jsem celkem zranitelný tady v tomhle stádiu. Já nemám TPčko, ty vole. Já jsem byl bez TPčka, já jsem píča. Kdybych ho měl, tak jsem se portl pryč a bylo to v pohodě. Byla chyba, vole. Ty vole, však Huskare, já jsem zvědavej, co potom budeš dělat, ty kriple. Hlavně, že ty máš 5 portů, ty zmrde. Jo, tebe ten Nekro vlastně zabil to ulti, no už má Agarim, jo? To je taky dobrý, ty vole. Pač má jenom blinku, jinak nemá nic a mu to stačí, viď? Co ten Huskar? Huskar, jak nějaký nasraný na toho kotlečů. A já jsem za 4 vteřiny zhale to. Hele, on se portne, vole. Ty vole, no. Má Daedalus, na něj by mohl udělat někdo Blademailu. Na zmrda. A vůbec by to nebylo špatný, by to měl třeba takovej Timber. No ty vole, ten Omni mě sere, vole. Ten si dělá snad s nás dobrý den, ty vole. No ale je bez many. Tak zdrhej, vole. Smrte. Ale hovno, ani nepotřebuji nifuzálky, já ho sundám, ale nemůžu tam, vole, takhle jít sám, prostě. Čo? Du. No a šup, rozmezíme to. No, jsi mrtvej, ty zmrde jeden. No ani ne, vole, ještě. Ne, já mám ultinu, vole, to zmrda. A jsem si to vůbec nevšiml, ty vole, kámo. Dobrý. Good job. Yeah. I'm sacrificed for you guys, come on. Já si vůbec nevšiml, že mám účko od toho Bloodseekera, tyjo. To je taky problém docela. Neříkám nic. Co ty máš, blinku, BK postavíš, jo? Jo. Na BKBčko mi chybí tohle. Hlavně mám u sebe TPčka 2, vole, protože kurva už nechci dopadnout tak jak předtím, ty vole. Potřebuju po BKBčku dám určitě Daedalus. Ten určitě udělám.
Co je tady na tom midu? Huskar. Výborně, vole. Dobrý, já ti to nechám. No, teď budou asi to roše. Mám ten pocit. Ne, oni nám jdou Timbra. Tam mají vision. Že tam takhle nabíhají, to není možný, nač, tyjo. To víš, ty. Tak, na Cersei. Demente jeden. No, já jsem prdeli, vole. Neudělám ani hovno. Dobře, ty. Smrt jeden. Já jsem čekal na cooldown na blinku, víš co, vole. Já vím, vole, že ta blinka má docela. Mám zaplý ty dosahy, víš, abych viděl kam dosáhnu. Protože kolikrát jsem to failoval, že jsem skočil někde do lesa. Teď to bylo dobrý, ne? 4 za nic. Ale tam díky tomu ten Omni, jak on dá tu ultinu, já musím pryč prostě, já tam jsou jenom jako cíl, já neudělám nic. Ale jsou blbí, že jdou mě, když on dá tu ultinu. Já doopravdy on jako Huskaru chtěl taky mě, vole, no, jako. Jo, Huskar jo, ale ten zbytek se snažil mě nějak zabíjet, ale prostě tyhle proč, že jo, když já jsem vlastně neškodnej v ten moment, ten okamžik. No právě, aby se byl neškodnej dalších 10 minut, vole. No, protože jak jim to skončí, tak jsou hnedka mrtví, vole. Taky dobrý counter, tyhle, na to své, na ten Omni, vole, co se týče té jeho ultiny, to dokáže podělávat jak svině. Ale Huskar ještě 8 vteřin. Ajajajaj. A smůla zmrde, viď? Já jsem taky vychcanej, vole, čuráku skurvenej, vole. Aby si neudělal rádlo, vole, pak ti bude pálit ve stiltu, ty vole. Debile. No. Tomu by to chtělo možná i nějaký HPčka, no uvidíme co namíchá. Ale tak jelikož to hraje na zmrda... Nějaký koktejlíček, vole. Hraje to na zmrda s Dagonem, vole, tak snad neudělá, no. Čí Aganim? Můj Aganim. Jo, tvůj. Ale to je, tam je jenom ten roštěp, ne? Nebo co tam je? To je tak na farmení, tyjo. No ani ne, protože oni chodí pohromadě kvůli tomu Omnimu, ne? Že ten je tam drží jak svý. Jo. Ho to chce silencovat nějakou... Nemyslíš to vážně, nemyslíš to vážně. Jsem ti chtěl pomoct a sorry za ten lásik. Let do a smoke. No, aby nebyl taky, vole, zase roště Huskar, vole, ve smoku, že jo? To tam neuvidíme. Gang him? Koho? No, we are together, oh my god. Mně chybí tohle, tyvo, na BKBčko do prdele. No já už to mám, ale nemám kurýra. Dobrý, tak já si počkám. Mně už jede krystaly, kámo, to už budou jiný pecky. Come on, teď ho použij. Jo. Já si tady hnedka vyfarmím. Vy máte smoke, jo? Ty vole. Koho? Chytl vás tam? Ty vole, mě usmrděl půjč ten čurák. Já jsem mrtvej. No, co to? Posílal jsem si BKBčko, ty vole. Stačí ti, vole? Nestačilo přiletět kurýr. No, má Kindis čurák. Jo, on mi ho dovezl. Hele, Blasíkry už to vzdal. Ty vole, tohle je těžká hra, ty vole. 2.11.12, ty vole. But Chris sent me on the... A mě to dovezl přesně ten okamžik, když jsem dostal ulti. Já nevím, jestli to můžeš říct anglicky, vole. Já jsem ho nemohl použít už prostě. Přesně v ten okamžik, když mi dali účko, vole, jako ten nekro, tak mi dovezl BKbo.
Prostě vole. Dobrý, a já jdu teď plus určitě a pak asi ten satanik udělám. Na toho vole zmrda. Na toho zmrda Huskara. A potom po Daidalusu, když to tak dlouho bude trvat, jako že bychom ještě žili třeba nebo to možná i vyhrajem, vypadá to tak. Tak udělám možná asi Assault Kiras pro nás, co? To by bylo špatný. Místo toho Echo Saberu. V tom letu mi ten Echo Saber je na hovno. Ty vole, Jako. farma, vole, pojď. Bacha tady tohodle, parchanta. On má portační botu, jo. To je super, no. Nebudeš do toho střílet. Do difuzálky na sání many. A dobrý, jak budu mít backup, když ho zapnu, tak Huskar, když na mě skočí, ubere sám sobě akorát, že jo? Nic jinýho. We have Kotl, we don't need. We need damage. I need some HPs. Ty já nemám zrovna u sebe to, port, kurva. Dobrý, já jsem ho zabil. No ještě dáme pač. Coming! Tak já tady zatím trošku odpušuju. Dobrý. Ty on se deniednul. Děláš prdel, ty vole. Víš, to on umí, ty vole, no. To je někde bude ten nekros, kurvený, vole. Ale co dělá vůbec ten repel od Omniho, když ho hodí na mě? No nic, ty máš to BKB od Omniho, vole. Aha, takže to funguje stejně na mě, jo, ale jo. Nemůžu dostat od přátel nějaký spely, že jo? Tak. Jo, aha, tak proto. Já si myslím, že to má nějaký jako negativní vliv, jako úplně moc. Ne. Ale potřebuju tohle na Daedalus. Aby bylo jasno. Jo, teď se mi tam zprasil, vole, jsi tam rozdal damage. Neříkám, že jsem to pokiloval, ale damage tam dostali. No mě chybí, ale už jenom to. Ten Bloodseeker, že se jim na to vysral, no a to je jejich problém, ne náš. On tam za něj někdo hraje teda. Bys ho tam mohl zabít, vole, možná. No teď jo. Jo, já jdu. Tak ne. Musíme jít pryč. We are team. It's normal. Back, odej. I need Daedalus. Coming top. Co to tam je za blázna, ty vole? Mně už jde Daedalus, kámo. Já ho budu mít za chvíli taky, já už mám Krystalis, ale... Nechce se mi tam... Nechce se mi tam moc skákat mezi ně, tyjo. A to radši pofarmím něco. Nejde nic vidět, víš hovno co tam je a on má nachystanou určitě ultinu na mě ten zmrt. A viděl jsi to profio s tím Omnim? Omni dostal stun a šel jsem Huskara, vole. To bylo pěkný, vole, pak ho Kotel ještě odhodil a chcípli tam oba dva. 9, 8, 16, to není špatný na to, že mám 36 profil. Hodilo nás to mezi tady pro mě parchanty jako docela. No, to víš, no. Ale zrovna Svena docela umím, to neříkám nic. Já už řežu jako svin, ty. Ale co ten Roš? Yeah, maybe we can check out. But Huskar is in base. A kdo si vezme to Roše? Ty. No, ale já... Nebo Timber. Timber by mohl spíš, protože já budu mít ten Daedalus, ty vole, potom, víš co, a nebudu mít place. Bloodseeker, haha. Angel will play or motherfucker. Ty nemáš taky místo, jo? Mám? Na to Roše, myslím. Ty vole, on to stáhnul, ten čurák. To jsem si šel pro Omniho, ty vole, já. Timber or OD peak, please. Peak.
Tady tohohle čuráka, vole, pojďme. Tak to jsi udělal dobře, vole, s tím Timberem, vole. Ty vole, tento skurvil teď. Děkuji, vole. Potřebuju tohle na Daedalus. Co, jako split push, nebo co? Ty vole, oni tě jdou? Ty vole. Ne, dobrý, vole. A nemá mučko, ty vole. Zmrt, vole. Ty vole, čum na něj, vole! To je v prdeli, vole. Já se nemůžu ani vykoupit, protože mi dal účko, ne? Ten debil. Jo. Bastard, ty vole. On má refresh, no. Destroy Rex and back, guys. Ale jako tak, pušli jsme to, ne že ne, ty vole. Docela dobrý, vole. I když jako my dva jsme mrtví na tu jeho ultinu, jenomže, vole, ty blbeček má na refreshu, tam je dlouhý cooldown jak svině. No, jenže já furt nemám hotový úkol, já furt ty vogo potřebuji, aby oni pušovali nás a já šel pušovat je. Jo, tak to, teď se ti to možná splní, vole. Ne. A konečně Timber udělal Bloodmail, to je výborný na to Huskara. To je strašně super. Jo, pač mu nic nedělá, to je taky dobrý. Ale co s tím Huskarem, ty vole, on má i BK bot, ty vole, no nemá zase jako takový itemy. Teďka už ta armleta mu je k hovnu, popravdě. Jo, kotel, dobře, ty vole, ten ho zachránil jak svině. Nice work, kotel. No já jsem si pořídil portovačky a pořídím tu difuzálku, tyjo. Run! Jo, ten měl utíkat, ty vole. Já vím, že to půjde ho skoro dál, no, ale Huskar ho upálí, ty vole. Nebo ne? Ne? Přežije? Jo, přežil, ty vole. No, k Daedalus je doma, teďka ten satanik to chce. Ať mám HPčka, taky ať se můžu lifestealnout pořádně, když to bude zapotřebí. Akorát nepůjdu místo na typíčko, no. Nedá se nic dělat, tak doufám, že nás nepůjdou. Tak. No já právě doufám, že nás půjdou, ty vole. Že já je backdoornu, ty vogo, a to. Jo, Mára je tady. Máš 20, jo? No tak mám 9,918, to není špatný. Na to, že to. Hele, tady. No, budete farmit, to mi je jasný, ty vole. Omni má Grimsona, jo. Čurák jeden, ty vole. Tomu zmrdovi to chce dávat silence, no. Dobrý, tak už mi chybí jenom 3 litry na river. Počkej, jsme tady všetci nějak? No, my jsme tak nějak všude, ty vole, jak tak koukám. Máme tady Timbera někde? Jo, ten máme na vrchu. Ale ty vole, kámo, pojď to tady, vole, to. Nebo Midvardu určitě.
Ty vole, Bekábo, honem, já jsem ho nedal. Tak jsem ho dal, nezabil mě. Zabil mě, vole. To bylo špatný, vole. Že jsem ho nezapl hned. Jež do prdele. Zmrde. Tu věž, tu... tak ne, no. To je mrtvý, vole. Dostane hex, ty píčo. Jo, to už má taky pěkně bere. Čurák ten, vole, nekro, vole, jebanec, vole, hraje to fakt na kripla, vole, na nic jiného to nehraje, vole, Aganim prostě, refresher, darec, hex, vole, nemá ani botu, vole, bastard, vole. Počkej, ty budeš můj první cíl, ty zmrde, vole. Má botu, obyčejnou. No, však jo, vole, hnedka jak ho uvidím, tak jdu po něm, vole, to ho sprasím, vole, kripla papírovýho, vole. Jako pušli to je, vole, ještě ty jedny raxy, no. Ale pač, ty vole, má HPček, jo, on si udělal Tarasko, aha. Já jsem už se lekl, že má tolik fleží. Mají otevřený dvě strany, vole, to musí teďko trošku bránit. A hlavně nemají ani věž na midu, víš co, vole. Ani na spodku, tam jsou jenom raxy poslední, jo, takže my když tam půjdeme, dáme raxy. I kdybychom měli třeba všetci vychcípat, tak to by pušnou neměli. Ten nekro nás všechny nepozabíjí. To nejde, vole, prostě. Hlavně jako celkem mě překvapilo, že on tu ultinu může dát i do BKB, jako to je celkem zajímavý. Já jsem myslel, že mě zabil pač, on mi zabil účkem, ty vole, když jsem dal BKBčko, to je celkem sranda, ty vole. Jo, Shadowbladeičku, vole, buzící, vole, rušti. Na nekra Shadowbladeu, vole, bože, toto může hrát fakt debil, takhle. Ten nám pušuje vrch. Já to zkusím, já to mám píči, vole. Jseš dole. Jo. Ty vole hovno! On to ještě hodil a ty jsi dal zrovna to, no. Tak ti to trefilo. Kurva. A tak jako zkusil jsem, jako ne, že ne. Jasně. Víš co? Aspoň jsem ukázal, že mám trošku kulky. Já zkouším furt a mám koule, ty vole. Co to tam je ten oranžový, to je Huskar. Ale, a Omni je žlutý, ty vole, ten je daleko, ty vole, toho bychom mohli zabít, vole. Jo, on to backnul, vole. Já bych chtěl ten úkol hotový, jak se můžu to věnovat něčemu jinému už, ty vole. Takhle tam ale nemůžeme bez creepu, kámo. To je blbost, creepové musí jít první, ať máme vision aspoň, když už nic, ty vole. No ty potřebuješ použít jedno nabití urny, jo. No nemá žádný, vole. Já potřebuji to zabít, vole. Ty vole, hele, jak tě čapnu, vole. No ale mám BKBčko, víš co. Učko, máš. Já mám zaplý. Počkej, já hned zapni Rko. Ne, Rko, Ečko smyslel. Ne, Warcry, já nevím, na čem to máš ty. Jo, to je Ečko, já to mám implicitně, ty spely. Dal jsem to, jsem dal. Jsem chtěl ty baráky, víš, rychle dát, ty. Jo, idioti, vole, GG. Ale fakt jsem myslel, že prohrajem teda. No to jako já taky, vole, bylo to těžký jak svině, ale víš co, povedl se nám, vole, dva týmový fighty, pušili jsme to a oni to potom nedávali pozor, aby defovali, že jo? Takže jo, lidičky, tak se zatím mějte hezky a čau vás.